Krásný den vám přeji, ať už nás posloucháte na Spotify nebo sledujete na YouTube, LinkedInu, Facebooku či webu. Vítám vás u nového dílu našeho podcastu Linde Material Handling Česká republika. Mejmenuje jméno Tereza Puferová a dnes jsme si pro vás připravili další téma, kterým jsou novinky, inovace a hlavně nové vozíky. Samozřejmě opět tady máme odborníka, kterým je tentokrát manažer tréninku a produktové podpory Martin Řehák. Já tě tady vítám. Ahoj Teresko. Děkuji, že jsi dorazil. A pojďme si asi na začátek trošku osvětlit, co si vlastně máme představit pod pojmem produktová podpora a trénink Linde. Velmi dobrá otázka. Představ si to jako dvě části. Produktová podpora, která se týká produktu, to znamená, Stroj, služba nebo věci, které dáváme k dispozici zákazníkovi. A ta druhá je trénink našich poradců, kteří s tím zákazníkem komunikují a předávají jim informace e, o těch daných produktech nebo o těch daných službách. To znamená, jsou to dvě stránky vlastně jedné mince. Uh -huh. A kdo všechno je třeba součástí týmu takové podpory? Uh -huh. Konkrétně, e, já mám v mé, ve svém týmu čtyři e, osoby, mám tam dva e, manažery vlastně. Jednotlivých řad vozíků. Jeden má na starosti čelní vysokozdvižné vozíky, druhý má na starosti, řekněme, skladové vozíky nebo vozíky, které, se, které fungují ve skladu. Pak tam mám člověka, který se zabývá velmi detailně. My, řekněme tím, co je potřeba tomu vozíku dodat, aby fungoval, protože naše stroje fungují jak na plyn, tak na diesel, tak na elektrickou energii. No a pak to mám eh, jednu, jednu dámu, která se stará o to, aby objednávky, aby kalkulace na dané vozíky byly správně, byly uděleny tak, jak je potřeba, aby jsme byli schopni ty stroje objednat právě v našem výrobním závodě. Takže tady opět mimochodem boříme to tabu, že v takových společnostech pracují čistě jenom muži, jak už jsme se o tom přesvědčili minule? Určitě. U nás pracují i ženy. Myslím si, že přesně takové mixované mm -hmm. týmy fungují úplně nejlépe. Pojďme se podívat na ty jednotlivé řady. Ty už si trošičku mm -hmm. popisoval, jak jsou rozděleny, ale můžeš to trošku více přiblížit? Mm -hmm. Můžeme se e, v podstatě manipulaci nebo manipulační stroje rozdělit na takové dvě části. Jedna část jsou čelní vysokozdvěžné vozíky, ty poznáme podle toho, že mají e, vidlice, a na druhé straně protizávaží. A pak poměrně široké portfolio strojů, které jsou ve skladu, to znamená, které pohybují s paletami nebo s nákladem právě při skladování, zakládání do regálů, zakládání do kamionu nebo nakládání do kamionů a tak dále. To jsou takové dvě hlavní řady. Pak Samozřejmě existují i speciálnější vozíky, jako vozíky do úzkých uliček a tak dále. Ale na to máme zase specialisty, které se starají o jednotlivé další, řekněme, činnosti v tom skladu nebo ve výdobě. A dokázal by si třeba říct, co je takový klíčový prvek z pohledu toho tréninku? Klíčový prvek z pohledu tréninku je ta část, kdy my potřebujeme, aby naši... naši e Specialisti, kteří prodávají naši poradci pro manipulaci a skladování, měli nejenom ty hard znalosti, to znamená ty pevná tvrdé, fakta. pevná fakta, které se týkají daných produktů, ale naopak i ta jemnější, takový, jakým způsobem hovořit s tím zákazníkem, jakým způsobem se ho zeptat na konkrétní detaily, aby jsme mu mohli doporučit nejenom stroj, ale i třeba tu elektrickou energii nebo diesel, nebo ten pohon toho vozíku, mm -hmm. tak, jak potřebuje. Jsme tady společně s Martinem Řehákem u dalšího dílu našeho Linde podcastu, tentokrát na téma novinek a inovací. A před malou chvíli jsme se bavili o klíčových prvcích samotného tréninku uh -huh. a mě by teď zajímaly klíčové prvky té produktové podpory. Uh -huh. Když se budeme bavit o produktové podpoře, musíme se vždycky zaměřit na to, že Linde má pro zákazníka komplexní řešení. Jak jsme se bavili o energii pro dané vozíky, bavili jsme se o dízlu, o plynu, o ropném skapalněném plynu, ale můžeme se bavit i o vodíku. Ale především nám jde o to, aby ten zákazník dostal od nás, a myslím si, že v tom jsme, v tom jsme jedničkou, aby dostal přesně to, co potřebuje, Nikdy neříkám, aby to bylo nejlevnější, ale aby to řešení pro něj splňovalo veškeré požadavky, který má a v rámci daného provozu nebo dané problematiky, aby to byla ta optimální cena pro něj. To znamená, aby to fungovalo přesně tak, jak si představuje, ne-li lépe. Čiže všechno je to děláno opravdu přesně na míru každého jednotlivce? Přesně. přesně to si myslím, že určitě naši zákazníci ocení. Já bych se ještě zeptala, ty jsi mm -hmm. mluvil o různých informacích, které se musí k tomu zákazníkovi či obchodníkovi dostat. Mm -hmm. Mohl by si třeba nějak konkrétně specifikovat, o které informace se jedná? Řekla jsi to naprosto přesně. My informace vlastně dostaneme k tomu zákazníkovi dvěma kanály. Jeden je ten náš poradce pro tu manipulaci a skladování, to znamená, ten je schopen zákazníkovi předat třeba ta tvrdá data na v rámci, přesně v rámci nějakých data nebo informací o tom daném stroji, nebo mu vysvětlit tu problematiku. Ale pak je tu ještě ta druhá část, kdy ten zákazník má možnost e, se podívat na internet, podívat se na webové stránky, podívat se na materiály, které jsou k dispozici v rámci různých video videonahrávek nebo, nebo pořadů, které hovoří přímo o daném, o daném stroji, o dané problematice. To znamená, to je ten další kanál, kterým zákazník dostane informace, které potřebuje. Vy celkově se asi snažíte budovat i ten vztah mezi vámi a samotným zákazníkem, mm -hmm, což mm -hmm. si myslím, že je velice podstatné. Bez vztahu nejde, nejde se zákazníkem jednat, nedozvíme si věci, které potřebuje, a nebyli bychom schopni zákazníkovi dát to co se mu hodí pro, pro konkrétní problematiku. Já s tím určitě souhlasím. Komunikace a vztahy, to je základ. Určitě. Myslím si, že by naše posluchače a diváky mohlo zajímat i to, jak se třeba připravují podklady k takovému tréninku. Uh -huh. eh, jak jsem řekl, eh, stroje se vyrábí na základě požadavků klientů, požadavků trhu, se vyrábí v mateřských závodech eh, po celém světě a vlastně produktoví inženýři nebo ti, kteří připravují ten stroj dle požadavků trhu. Veškeré informace dají nějakým způsobem k dispozici, většinou to je v angličtině nebo v němčině. A ta produktová podpora má za úkol nejenom ty informace, řekněme, přetavit v informace, které jsou vhodné nejenom pro naší produktovou produktovou základnu, to znamená pro ty poradce nebo obchodníky, ale aby byly jasný a zřetelný i pro ty finální uživatele, pro ty zákazníky, kteří od nás ty stroje kupují. Nějak to zjednodušit celkově. Přesně, mm -hmm. přesně. To znamená, udělat to srozumitelné, udělat to jednoduché a jasné, aby to bylo použitelné pro praktický život. Já bych se ještě zeptala: v dnešní mm -hmm. době se všude sklonuje e-learning a elektronika mm -hmm. obecně. Mohl by se nám třeba přiblížit, jak se může využít? Právě u strojů. Mm -hmm. Když se vezmeme e-learning, tak zase rozdělíme to na tvrdá data nebo na nějaké informace nebo na dovednosti. My, nebo já mám velmi rád uh, systém, kde ten náš obchodník nebo poradce pro tu manipulace a skladování je schopen se kdykoliv, když bude mít čas podívat na to, co potřebuje, podívat se na video, probrat si některé věci v soukromí, když si pustí počítač, podívá se na e-learning, zjistí to, co potřebuje vědět, nebo naopak si jenom ozřejmí zkušenosti ústrojů, které třeba neprodával zrovna minulý týden nebo nekomunikoval o nich minulý týden, ale má možnost si kdykoliv najít to, co potřebuje pro danou problematiku. Super, moc děkuji za rozhovor. Já věřím tomu, že teď už se opravdu všechno více osvětlilo. Kdyby ale náhodou nějaký dotaz chyběl, určitě nám můžete napsat na našem e-mailu podporazavináčlinde.mh.cz a tam se dozvíte veškeré odpovědi na vaše otázky. Ode mě už to pro dnešek bude úplně všechno, takže se s vámi loučím, budu se těšit zase příště, mějte se krásně, ahoj!